Dnes se zde koná slavnostní otevření ostrého provozu dopravního hřiště v rámci areálu základní školy Glovackého. Toto hřiště je svým způsobem unikátní, protože máme největší hřiště v Praze. Rozkládá se na 4,5 tisících metrech čtverečních. Navíc máme zde pro děti připravené různé doplňující atrakce v rámci tohoto dopravního hřiště. Máme zde mašinku nově vybudovanou, pumpu funkční, ale samozřejmě bez benzínu. Máme tady stanoviště taxi a další prvky, se kterými se děti můžou v normální dopravě setkat. Nedávno jsme zde i osadili prvky dětské pro ty nejmenší, aby si zde na terasce u nás nově otevřeném občerstvení mohli i rodiče přijít na své a mohli své ratolesti od kávy či od čaje pozorovat při hraní. Takže myslím si, že si zde najde i díky hřišti, které je zde při základní škole Glovackého, vlastně zábavu každé dítě. Největší investicí, kterou jsme vlastně jako servisní středisko městské části sem přinesli, je nové kolové vybavení, které jsme pořídili právě v minulém měsíci. Pořídili jsme 37 kol, jsou to převážně kola Duralová, vlastně s několika rychlostmi, a pro děti, myslím si, splní veškeré požadované předpoklady. V souvislosti s výstavbou nového dopravního hřiště nás trápila také ještě otázka výuky dopravní výchovy. Považujeme to za velmi podstatné, tak aby opravdu děti od malička znali dopravní předpisy, věděli, jak se mají chovat, jak a vlastně na ulici, tak třeba o prázdninách. A oslovili jsme proto pana primátora Svobodu s tím, jestli by bylo možno posílit městskou policii, tak aby nám tady městská policie mohla zajišťovat dopravní výchovu. Pan primátor briskně vyhověl a podařilo se posílit městskou policii o 3 pracovníky, kteří zde tedy budou působit a budou vyučovat dopravní výchovu, jak tedy samozřejmě pro žáky místní, tak ale pro celou Prahu 8. Čili očekávám opravdu velký přínos této akce. Díky dopravnímu hřišti se ze sportovního areálu základní školy Glovackého stalo přirozené centrum této části Bohnic. O víkendech je velmi využíváno, samozřejmě v týdnu jsou zde normální hodiny dopravní výuky a i v odpoledních hodinách, kdy teď už je vidět dlouho, tak je hřiště plně využíváno. Yeah, Rooftop Studio uvádí Rest, Fate, Ondřej Žabčuliak, Aka a Jest, Nokaj, Luktáš, skrz skleněný otvory, pozoruju lidský životy, jsem tam lituju, že nějaký věci nejdou vyfotit, jsou to příběhy, hádky a pak zase příměří, jak se kluci u konzole...